Ahoj, já jsem Pavel a toto je recenze fotoaparátu Fujifilm X106. Přesněji řečeno je to speedrun na recenzi, protože se ke mně X106 dostala v pátek dopoledne a v neděli ráno odlétám do Japonska na X-Summit, kde bude představena. Ano, pokud se na toto video díváte v úterý, kdy padne embargo, tak já budu sedět v Tokiu a dojímat se nad novým modelem. Ale konec kravin a teď se pojďme podívat na X106 samotnou, na změny a novinky, které přináší a její klíčové funkce. Příběh X100 série je jeden z nejzásadnějších pro značku Fujifilm a její moderní éru, protože právě prvním modelem X100 to všechno začalo. V září 2010 byla představena první X100 s 12 megapixely a jak nám již názvosloví jasně říká, tak nyní se na trh dostává již šestá generace. Já vím, že na první pohled nemusí označování modelů nejdříve písmeny a od páté generace římskými číslicemi dávat smysl. Ale jak můžete vidět, tak změna právě vyřešila problém s opakujícími písmeny. Zajímalo by mě, zda si jen Fujifilm samotný neuvědomil, že se X100 stane jednou z nejúspěšnějších sérií, která jako první ze všech řad bude mít šestou generaci. X100 je prémiový kompaktní fotoaparát s vestavěným objektivem s ohniskovou vzdáleností 23 mm a světelností 2. Když přepočítáme ohnisko crop faktorem, který je 1,5, tak se jedná o úhel záběru, který by odpovídal 35 mm na kinofilmovém fotoaparátu. Na první pohled se může zdát, že se jedná o zcela uzavřený systém, ale k dispozici jsou dvě předsádky, které zachovávají světelnost, ale mění ohniskovou vzdálenost. Předsádka VCL na cca 28 mm po přepočtu a předsádka TCL na zhruba 50 mm po přepočtu. Snímač X106 již známe, protože je identický jako v modelech XH2 a XT5. Jedná se o 40 megapixelový X-RAN CMOS 5 s označením HR, tedy High Resolution, neboli vysoké rozlišení, a samozřejmě to je APS-C snímač. Mimo navýšení rozlišení ještě došlo k posunu základní hodnoty ISO, konkrétně ze 160 na 125. Tento snímač je již dobře prověřen díky výše zmíněným dvěma modelům, a objektiv byl na navýšení rozlišení připraven s největší pravděpodobností již v minulé generaci, protože pro X100V byla vestavěná 23 poprvé od vzniku X100 série výrazně omlazena. Procesor je také sdílen s posledními modely, včetně posledního GFX. Jedná se o X procesor páté generace, který disponuje dvojnásobným výkonem oproti X procesoru 4. K dispozici dostáváme navýšení výkonu v oblasti automatického ostření, včetně možnosti využívat objektové zaostřování, které umí detekovat auta, ptáky, kola, motorky, hmyz, vlaky a letadla. Obecně se dá říci, že výkonu není nikdy dost a lepší predikce pohybu objektů pomáhá mít méně odpadu při fotografování v režimu kontinuálního zaostřování. S procesorem jsou spojeny některé další foto i video funkce, ale o tom až za chvíli. Podstatnou a já bych asi řekl zásadní změnou je, že poslední generace má jako první v této řadě IBIS, neboli optickou stabilizaci snímače, která dle měření CIPA dosahuje účinnosti 6 expozičních kroků. Kombinaci s centrální závěrkou se tedy ještě zvětšuje použitelnost v horších světelných podmínkách nebo když chcete jednoduše dělat delší expozice z ruky. Optickou stabilizaci lze využívat i při nahrávání videa, a to ještě ve spojení s digitální stabilizací obrazu. X106 se díky IBIS stává ještě univerzálnějším společníkem. Právě z důvodu implementace IBIS se zvětšila váha přístroje a když budete mít fotoaparát vypnutý, tak něm bude stabilizace hrkat. Takže na tomto místě říkám, zachovejte klid, je to v pořádku, nic není rozbité, jen je ten modul volný, když do něj nejde energie z baterie. Objektiv zůstal stejný. Ohnisková vzdálenost 23 mm reprezentuje po přepočtu úhel záběru 35 mm. Takže se jedná o velmi univerzální ohnisko, kterým jde fotografovat mnoho různých žánrů. Maximální světelnost je f2 a na objektivu je stále co nový kroužek. Objektivu je umístěna i centrální závěrka fotoaparátu. A to je důvod, proč je X100 série extrémně tichá i při používání mechanické závěrky. Nejkratší rychlost mechanické závěrky je 1/4000 a elektronická dosahuje nejkratší rychlostí 1/180000 vteřiny. V objektivu je ještě umístěn ND filtr, který má stejně jako předchůdce -4 EV. Při zapnutí si tedy můžete prodloužit čas závěrky, i když jste v prostředí s dostatkem světla, a novinkou je, že X106 může využívat ND filtr i při natáčení videa,
což dle manuálu nebylo u X-tové možné. Předsádky VCL a TCL jsou kompatibilní i s novým modelem. Real Ace je nová simulace, která byla představena s modelem GFX 100 Mark II. Spekulovalo se, zda vůbec bude dostupná i pro řadu X a popřípadě kdy. X106 tuto simulaci již má, takže se dá předpokládat, že ji v updateu firmware dostanou všechny modely s procesorem páté generace. U XS20 to bude s otazníkem kvůli použití 26 megapixelového snímače. Reala nabízí věrnou barevnou reprodukci s tvrdou tonalitou. Svým názvem se odkazuje na analogový film Fujicolor Superia Reala 100. Design a velikost zůstaly téměř beze změn. Nová generace rozhodně stěžkla díky IBIS. Velikost je velmi podobná a liší se v milimetrech. Stejně jako u předchůdce nenajdeme na zadním panelu křížový volič a jedinou výraznější změnou je posun tlačítek Drive a AEL, AFL více doprava tak, aby bylo možné ovládat tyto dvě tlačítka palcem. LCD je stále výklopný ve dvou osách a je perfektně zanořený do těla, takže nebyl zničen čistý design zadního panelu. Teď to bude znít divně, ale i porty zůstaly stejné. Podvířky tedy je USB-C, který slouží pro nabíjení, sluchátka a propojení s PC. Dále 2,5 mm jack pro mikrofon nebo drátové spouště a ještě zde nalezneme HDMI. HDMI je právě port, který chybí na mé X Pro 3 a občas mi komplikuje tato absence život. Takže jsem rád, že u X100 k odlehčování nedošlo. Baterie zůstala stejná a jedná se tedy o model V126S. Je škoda, že nebylo možné sjednotit baterie, ale místa nebylo na zbyt a ještě by se tím možná trošku zvedla váha. Odolnost vůči vlhkosti a prachu je částečná. Sám Fujifilm označuje tento model za VR ve chvíli, kdy použijete filtr. Když použijete filtr, tak dojde k zavíčkování objektivu a tím utěsnění. Nevýhoda je, že tím zvětšíte trochu rozměry fotoaparátu. Mělo by být jedno, zda použijete originální adaptér na filtry nebo například řešení od Nissy nebo jiné značky. Pojďme se ale přesunout k tomu, jak já vnímám X100 sérii a co se mi líbí na posledním modelu. Osobně jsem velkým fanouškem uzavřených systémů, protože v jisté formě omezení může být svoboda. Čím déle fotím, tím více oceňuji fotoaparáty, které se vejdou do kapsy, i když chápu, že X100 se do dívčí kapsy asi těžko vejde. Já sám obdivuji point and shoot analogové kompakty a Fujifilm X100 je vlastně taková moderní verze tohoto receptu. Dobrý objektiv, dobré rozměry, vestavěný blesk a pár dalších skvělých nápadů, jako je třeba vestavěný ND filter, pokročilé filmové simulace a aktuálně i IBIS dělá tento fotoaparát velmi atraktivním. Možná atraktivnějším než kdy dříve. Prémiové kompakty a kompakty obecně zažily strmý pád, protože proč mít něco takového, když má každý člověk v kapse mobil? V posledních letech se hlad po těchto fotoaparátech zase zvedá a cena i na bazaru je tlačena směrem nahoru. Je třeba ale říci, že Fujifilm tu je už od toho roku 2010, což je o půl dekády déle než Leica Q a je tedy stálicí v tomto segmentu. Když jsem ještě dělal prodej, tak u nás byla X100F série po sečtení barev druhým nejprodávanějším fotoaparátem za daný rok. Osobně pro mě bylo největším překvapením, že má X106 IBIS. Myslel jsem si, že to bude trvat ještě minimálně jednu generaci, ale zvládli to už teď. Trochu z toho mám pocit, že Fujifilm se snaží odpuštění za nedostatečnou dostupnost X100Vček, která byla způsobena rozpadem dodavatelského řetězce dílů do hybridního hledáčku. Díky stabilizaci se zvedla univerzálnost a hlavně se posouvají možnosti točit z ruky. Bohužel jsem zatím u tohoto sample kusu nenašel kombinaci nastavení, abych mohl fotoaparátem divoce lomcovat sem a tam a měl hladké video, ale věřím, že toto se bude ladit a zlepšovat v čase. Právě i video zaznamenalo posun a lze točit do 6,2K nebo do 4K při 60 snímcích. S více megapixely je snaží řezat snímky, což považuji také za výhodu. Můžeme si zvolit, jak se bude chovat ostřící kroužek, což není ostřící kroužek, ale vlastně programovatelný volič. Já osobně na něm mám digitální telekonverzi, takže otočením dochází k ořezu na 50 a 70 mm. Tuto funkci má XH2 i XT5, ale tam je ořez kvůli vyměnitelným objektivům označen jako 1,4x a 2x. Nepředstavujte si to ale tak, že se jen dotknete tohoto kroužku a hned ořezáváte. Naštěstí musíte otočit o zhruba 15 až 20 stupňů, aby došlo k pokynu ořezu. Na tomto voliči můžete mít dále například výběr filmové simulace,
ostření, vyvážení bílé, nebo může být zcela vypnutý. Trochu kontroverze vyvolala zpráva, že výroba již nebude v Japonsku, ale v Číně. Přímě řečeno mě to nechalo chladným, protože již dávno je pryč doba, kdy se i XE nebo XT jednotkové série dělali v Japonsku. Vnímám to tak, že Fujifilm chce X106 udělat doopravdy hodně a saturovat trh, kde je stále mnoho lidí, kteří čekají na X100V. Fujifilm ukázal, že umí vyrábět těla a objektivy mimo Japonsko a nic hrozného se spádem kvality nestalo. Poslední část je boření mýtů, které vznikaly v průběhu unikání rumors o novém modelu. Ten první byl hned spojen se snímačem a navýšením počtu megapixelů. Samozřejmě je to dlouhotrvající trend, ale upřímně tím člověk o nic moc nepřichází a dostává možnost více z fotek řezat. Často se zmiňoval digitální šum s odkazem na prostou logiku. Ta platí, kdybychom měli stejnou generaci snímače, jednou například s 20 megapixely a jednou se 40 megapixely. V našem příběhu ale máme modernější snímač právě ten s více megapixely, a tím jsou případná negativa z velké části redukována. K žádnému brutálnímu zhoršení digitálního šumu nedošlo. Druhý argument by mohl být velikost dat. Kvůli tomu je k dispozici i komprimovaný RAW, který výrazně snižuje velikost. Stejně tak HAVE vedle formátu JPEG. Takže pokud chcete šetřit místo, tak volte větší kompresi dat. Další a určitě oprávněný strach byl k dostupnosti. Objevoval se názor, že stejně nebudou k dispozici. Já pevně doufám, že právě přesun výroby a upevnění dodavatelských řetězců tyto problémy buď eliminuje úplně, nebo je alespoň zmírní. Další otazníky způsobuje cena. X100 série nikdy nebyla levná a pokud se nepletu, tak by cena X106 měla být kolem 45 000 korun. Rozhodně to není málo peněz, ale začal jsem to postupně brát, že se jedná o tělo plus integrovaný objektiv dohromady. Kdybych vzal nejlevnější model se stejným procesorem, ale starším snímačem, což je XS20, a přidal k tomu objektiv 23mm f2 od Fujinonu, tak by cena byla nějakých 46 980 korun k dnešku. Mít jen pár hodin na nový fotoaparát je vždy náročné, speciálně když chce člověk předat maximum informací a ještě všechno stihnout. Přesto doufám, že se vám video líbilo a budu rád za sledování kanálu. Nic to nestojí a mě to moc pomůže. Dále by byl super like, anebo ještě lepší by byl komentář, protože jsem se rozhodl, že ten kus od Fujifilmu jim nikdy nevrátím. A kvůli tomu bych potřeboval alibi, takže prosím o komentář, jsem Pavlovo alibi. Dále v popisku pod videem najdete odkazy na mé dva online kurzy. Jeden je na téma Fujifilm fotoaparátů, druhý je na téma základů fotografování. A poslední odkaz je na naší Origins konferenci. Díky moc a vidíme se u dalšího videa.